covidové období, jak se zdá, nás už pomalu přestává trápit, alespoň v té jeho nejhorší podobě, a tak se zase obnovují různé tradiční akce v normálním režimu. Na střední škole a základní škole Sluneční mají za sebou další ročník soutěže dřevooborů Nechodím sem zbytečně. Účastníků letos přijelo opravdu hodně a tak se pilně pracovalo od samého rána. Dnešní den se koná 11. ročník truhlářské soutěže Nechodím sem zbytečně a je doprovázený i soutěží kuchařskou a knihařskou. Co se týče truhlářské soutěže, tak je to spojeno s návštěvou škol ostatních, který přijeli a se zájmem vlastně se účastní. Jsou to teda účastníci z Brna, z Ústí nad Labem, z Hradce Králové a Chroustovic. Zajímavostí tohoto ročníku je, že z Brna přijeli žáci v lichém počtu a jelikož máme dvoučlenné týmy, tak máme smíšený tým Brno Hostinné, kde teda žáci se museli popasovat s tím, že vlastně jako cizí šli do dvoučleného týmu, který má předvést nějaký výkon. V dnešní soutěži se povedlo dát do soutěže 17 truhlářských týmů dvoučlených. Máme vlastně účast brněnské školy a druhý konec republiky Ústí nad Labem. Tady z regionu vlastně škola Hradce Králového, kde vlastně vzdělávají žáky neslyšící nebo s poruchami sluchu. Dále, ne úplně vzdáleného od Hradce, máme účastníka ze školy v Chroustovicích. Co se týče těch vzdáleností, tak asi místo narození, které je nejvzdálenější, má jeden náš žák, který pochází z Mongolska. Tato akce se může uskutečnit díky podpoře Královéhradeckého kraje a taky samozřejmě tady regionální partneři jsou různé firmy z okolí, s kterými škola spolupracuje. A jak vlastně takováto soutěž probíhá? Dvoučlenné týmy nejprve vyplní krátký vědomostní test, který se týká způsobu práce se dřevem, vlastností materiálu a nářadí a pak se věnuje vlastní práci. Podle plánku vytvoří výrobek, v tomto případě poličku na drobné dekorativní předměty. Výsledek práce poté zhodnotí odborná porota. A zatímco truhláři pilně pracují, pojďme se podívat do vedlejší budovy, kde probíhá soutěž i v dalších oborech. Tady třeba máme mladé kuchaře. Jsou tu tři dvojice, jedna místní, další z Brna a třetí z Hradce Králové. Jejich úkolem je připravit bramborový salát a upéci jablečný štrůdl. Zajímavé je, že některé týmy dělají oba pokrmy postupně po sobě a jiné pracují na obou současně. Thank you.
Soutěžilo se i v dílnách oboru knihař. Úkolem soutěžících bylo vyrobit podle nákresu krabici s víkem, tentokrát potaženou knihařským plátnem. Nechme tedy knihaře v klidu pracovat a prostřednictvím časové zkratky se podívejme opět zpátky k truhlářům. Tady již soutěž skončila, výrobky jsou odevzdány, některé dopadly dobře, jiné trochu hůře, ale všechno zhodnotila nakonec odborná porota, která sestavila pomyslné stupně vítězů. Podívejme se tedy na tři nejlepší dvojice. Tak a teď už finále, třetí místo. Mikšíček Karel a Sedlák Tomáš. Mám tady komentář od hodnotitelů, že k třetímu místu vám pomohl test, kde jste získali, skoro bych řekl, nadprůměrných 16 bodů a tím celkem jste na 112 bodech. Takže gratuluji. To vás posunulo, dopředu s partilom. A tady diplom pro vás ještě se jménem. Rozstříhněte si každý svoji půlku, jak máte. Druhé místo, 116 bodů, žáci z Ústí nad Labem. Kolinger Jákim a Zeman Matyáš. První místo, takže domácí tým Botoček Jan a Vtípil Petr. 122 bodů.
Gratulujeme. Diplom pro vás. Zúčastnit se znamenalo už od začátku nějakou dřinu, nějakou práci. Ne všechny výrobky jsou úplně dodělané, nicméně někteří, kteří nedodělali, jakože to není složená polička, by po krátké době třeba dodělali a ten výrobek by mohl vypadat líp, než ten, který byl odevzdán, komplet složen. Takže i to je důležité. Já jen velice krátce, já chci všem poděkovat, že jste dorazili, že jste se zúčastnili a že jste bojovali jako lvi. Několikrát jsem to tady procházel, tak jsem viděl, jak bojujete. Někomu se to povedlo lépe, někomu hůře, ale to vůbec nevadí. Příště to bude třeba lepší. Tímto vám chci tedy ještě jednou poděkovat a pozvat vás na další soutěž, která se doufám bude konat i příští rok. Takže ještě jednou děkuji, přeji vám šťastnou cestu a těm, co tady zůstávají, přeji hezký pobyt. Děkuji, naschledanou.